Čau, vítám tě k dnešnímu videjku a dneska jsem se rozhodl, že udělám ochutnávku a mám tady dva kofoly. Jednu mám meluňka marhula a druhá meloun. A nejdřív se nachystám tu meluňkovou kofolu. Tak ji teda otevřu a mě zajímá, jak chutná. A můžete se podívat se na ochutnávku na Popstar Tea Mule, dávám v kartě, tak můžete se podívat. Tak teďka ochutnávám tu meluňkovou tu kofolu. Jsem ji nikdy v životě neměla, tak mě zajímá, jak chutná prostě. Mňam, fakt dobrá. Fakt, že moc dobrá ta meluňková kofola je moc dobrá. Dávám jí z 10 z 10. 10 z 10 ji dávám a tu kofolu dopiju. Takže tak. Dopiju ji úplně celou a za chvíli se vrhneme na další ochutnávku, takže dopiju zatím tuhle tu kofolu a pak se vám ozvu. Tak, už jsem dopil už tu první kofolu už konečně a už vzdělávám už tu melounovou kofolu. Takže tak. Takže ji už otevírám. Tak. Tu melounovou jsem nikdy v životě neměl, tak nevím. Že tu kofolu, co jsem měl tu meluňku, tak byla fakt, že dobrá, tak jsem ji dal z 10 10, hodnocení, jak jsem říkal. A teďka už rozdělávám tu melounovou kofolu. Tak. Fakt dobrá kofola. Melounová taky není špatná, melounová je taky moc dobrá, taky zas 10 z 10. Moc dobrá kofola. Tak. Teď dopiju tu kofolu. Ta kofola melounová je taky moc dobrá. A to je ode mě všechno. Můžete dát like a odběr a zatím čus.